My jsme v Prahu, my nechceme nic jiného, než dělat tu vlajku a dát tam České republiky. Muzeum je v Praze. Policie České republiky, toto shromáždění bylo řádně ukončeno a opustíte vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neuposlechnutí může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Není pravda toto už, kurva! Gestapo, vole! Gestapo!